císaři Nerone, usmyslil jsem si psát o schovývavosti. Chci být tvým vlastním zrcadlem a chci, aby spoznal radost ze všech největší. Je pravda, že požitek z dobrých skutků je právě v tom, když je člověk vykoná. Pravá hodnota spočívá v nich samých a nikde mimo ně ale přesto těžší můžeme-li se s klidem podívat do svého dobrého svědomí. Někteří lidé se domnívají, že schovývavost posiluje největší ničemníky, poněvadž po opravdovém zločinu je v skutku nemístná. V očích nevinných prý ztrácí na vážnosti. Já si myslím, že nevinní mají schovývavost v úctě, ačkoliv se jí dovolávají rádi právě ti, kteří zasluhují potrestání. Připoj k tomu, že mnoho lidí by se mohlo vrátit k původní nevinnosti právě cestou schovývavosti. Musíme tedy ušlechtilé mírnosti užívat tak, aby rozeznala duše zhojitelné od těch beznadějně ztracených. Schovývavost si musí vybírat. Je totiž stejně zlé odpouštět všem na pořád, jako neodpouštět nikomu. Musíme dbát míry. Nikoho nezdobí schovývavost více než krále nebo vladaře. Veliké síly a schopnosti jsou k ozdobě a slávě jen tehdy, je jejich moc blahodárná, neboť moc, která může škodit, je moc zhoubná. Velikost takového muže je stála a spočívá na pevných základech, jestliže lidé, kteří jsou mu svěřeni, poznávají, že on je svým postavením chrání, že nad nimi bdí a že je na stráži nad blahem jednotlivců i celku. Je nutné, aby člověk postavený do čela lidí vykonával svou vladařskou moc v lídně aby uvažoval, který obraz světa je pro oči příjemnější a krásnější, zda za jasného dne a s čistou oblohou, či když se země otřásá neustálým rachotem hromu a všude se míhají ohnivé blesky. Vždyť vzhled pokojného, míru milovně spravovaného a spořádaného státu je obraz jasného nebe a zářící oblohy krutovláda a násilí je zachmuřené nebe, zahalené tmou, pod nímž se lidé třesou strachem a děsí při každém nenadálem rachotu. Ale tehdy se zachvívá i původce veškerého zmatku. Prostým lidem se i sta snáze odpustí, jejich bolest totiž pochází z křivdy, avšak upustíli od pomsty ten, kdo se snadno může pomstit, získá pochvalu za svou mírnost. Připojme také to, že prostí lidé po všech křivdách, jež utrpěli, snesou třeba další. Vládcům však větší bezpečnost zajišťuje jen schovývavá vlídnost. Protože časté tresty sice zdusí nenávist několika lidí, ale vydráždí nenávist všech. Jako ořezané stromy znovu vyrážejí novými větvemi a jako se mnohé druhy osení sekají, aby zhoustly, tak vladařova krutost ničením nepřátel rozmnožuje jejich řady. Za popravené nastupují totiž jejich rodiče a děti, příbuzní a přátelé. Jak je pravdivá tato zkušenost, chci ti, císaři Nerone, připomenout příkladem. Augustus byl mírný císař, ale v době republiky také ta silmeč, když byl devatenáctiletý, tedy v tom věku, ve kterém jsi ty, ohrozil nástrahami život konzula Marka Antonia a účastnil se proskripcí. Jako čtyřicetiletý muž se doslechl, že mu strojí úklad jakýsi Lucius Cina. Bylo udáno, kde, kdy a jak chce provést svůj záměr. Udal to jeden ze spiklenců. Augustus se rozhodl, že se Cinny zbaví. Ale před schůzkou s přáteli měl velmi neklidnou noc. Uvažoval, že jako císař musí odsoudit urozeného mladého muže, do té doby bezúhoného, dokonce vnuka Gneja Pompeja. Nemohl se odhodlat odsoudit k smrti jediného člověka, ačkoliv když si podepisoval proskripce posílající lidi na smrt. Co měl dělat? Měl nechat budoucího vraha klidně se procházet v bezpečí a sám se třást strachem? A teď, když byl na celém světě zjednán mír, nakonec se rozlobil na sebe víc než na cinu. Říkal si, proč žiju, jestliže na mé smrti záleží jiným lidem. Kdy se zastaví krve prolévání, jenom o mou hlavu jde šlechtickým mladíkům, aby si na ní nabrousili dýky. Nestojí za to žít, jestliže je nutné zničit tolik mladých životů, abych nezahynul já. Konečně ho manželka Lívia přerušila otázkou. Přijmeš ženskou radu? Udělej, co dělají lékaři, kteří zkoušejí opačné léky, když obvyklé nepomohou. Přísnosti si dosud nepořídil nic. Po Lepidovi přišel Muréna, po Murénovi abych pomlčela o ostatních. Zkus nyní, jak ti poslouží schovývavost. Odpust Cinovi. Byl dopaden, škodit ji již nemůže, ale může prospět tvé pověsti. Zaradoval se Augustus, že našel ve své manželce svého obhájce, odvolal schůzku přátel, Zatok sobě povolal samotného cynu a všechny přítomné pak propustil z místnosti. Když se cina usadil na lehátko, pravil císař. Jen o to tě především prosím, abys mne v řeči nepřerušoval. Dám ti dost volného času k obhajobě. Když jsem tebe, cino, našel v nepřátelském táboře, Konečně jako můj nepřítel se již narodil z nepřátelské rodiny. Ušetřil jsem tě po svém vítězství a nechal jsem ti všechen majetek po předcích. Dnes jsi tak šťastný a bohat, že vítězové závidí přemoženému. Když ses ucházel o kněžský úřad ve státě, dal jsem ti jej. Ačkoliv jsem se o tebe zasloužil, přece jsi usmyslil, že mě zabiješ. Když Cina rozčileně vykřikl, že je mu takový záměr daleký, pokračoval Augustus. Nedržíš slovo, Cino. Smluvili jsme se přece, že mě nebudeš rušit. Opakuj, chceš mne zabít. Připojil několik podrobností a když viděl, že Cina zaraženě klopí oči a že mlčí, nikoli ze slušnosti podle úmluvy nýbrž pro špatné svědomí, pravil dále. Proč to děláš? abys byl sám císařem? Na mou věru zle by bylo s římským národem, kdyby ti v cestě k vládě nestálo nic než já. Vlastní dům nedovedeš chránit. Nedávno si prohrál soukromou psi. Ustoupím, jestliže ti v tvých nadějích překážím já jediný. Jestliže tě ovšem strpí Paulus, a Fabius Maximus a Serviliové a velký zástup šlechticů, kteří se nechlubí jen prázdnými jmény, nejbrž zástup těch, kteří jsou sami svým předkům k ozdobě. Ale já ti, cino, daruji život. Od dnešního dne, ať zase počíná naše přátelství. Zkoušejme, zda jsem já tobě dal život s větší důvěrou, či ty mě za něj vděčíš větší věrnosti. Potom mu ještě daroval konzulský úřad. Byl to pak jeho nejvěrnější a nejoddanější přítel a od té doby císaře již nikdy nikdo neohrožoval na životě. Schovývavost tedy nezjednává lidem pouze větší čest, nejbrž i větší bezpečnost. Je velký rozdíl mezi vlídným panovníkem a tyranem třeba oba byli stejně vybavení mocí. Jeden však užívá své moci k zajištění míru, druhý aby velikými hrůzami udusil stejně velikou nenávist. Tyran nedůvěřuje nikomu, potácí se z opaku do opaku. Mírnému a pokojnému králi jsou jeho pomocníci věrní, poněvadž jich užívá k obecnému blahu a vojsko věnčené slávou ochotně podstupuje všechny námahy, protože vidí, že jeho úkol je chránit bezpečnost všech. Avšak krutý a krvavý tyran je na obtíž svým nohsledům. Nikdo nemůže mít dobré a oddané služebníky, když jich používá jako železných nástrojů smrti. Jestliže jim jako dravé zvěři předhazuje nevinné lidi. Tyran je sklíčen větším neklidem a strachem než všichni obvinění. Vždyť má proti sobě zasvědky a mstitele svých ohavností lidi i bohy. Jaký opak je ten, kdo se o všechno přepečlivě stará. Každou část státu opatruje jako součást svého těla, kdo je nakloněn k mírnosti i tam, kde je na místě přísnější zákrok. Ten, v jehož duši není nepřátelství ani surovost, kdo vykonává vládu mírně a ku prospěchu všech cítí se šťasten. V řeči je přívětivý, snadno přístupný – Ochotný vyhovět spravedlivým žádostem. Takový Vladas je celým národem milován, cten a chválen. Lidé o něm mluví stejně dobře potají jako na veřejnosti. Takový Vladas, chráněn svými skutky, nepotřebuje vojenské ochrany a zbraně má jen k ozdobě. Vladaři v skutku nic neslouží víc než schovývavost. Dokáželi, že moc, kterou je obdařen, není škodlivá, ale je ve shodě s přirozeným zákonem. Mílí se ten, kdo si myslí, že vladař je bezpečný jen tam, kde před ním není nic jisté. Jistota se přece musí získávat vzájemnou jistotou. Není třeba stavět vysoké hrady ani opevňovat strmé kopce, ohrazovat se několikerým pásem hradeb zesílených ještě věžemi. Schovývavost zjedná vladaři bezpečnost i na nechráněném místě jediné opevnění je nedobytné. Láska spoluobčanů. Vladař však musí někdy jako otec i trestat. Zlá věc se snáze napraví trestem, ale veřejné mravy ve státě dojde k poklesku napravíš, když se tresty příliš neplítvá, neboť množství chybujících je příčinou, že se chybování stává zvykem. Konečně Trvalá přísnost ztrácí účinek, což je právě její nejhlavnější lék. Sama pak vladařova schovývavost způsobuje, že se lidé ostýchají hřešit. Trest se totiž zdá mnohem těžší, dává jej mírný a laskavý muž. Lidský duch je od přírody vzpurný, dere se vysoko a spíše jde za někým dobrovolně, než se nechá vést pro vznešené místo, které vladař zaujímá, není krásnější a vhodnější ozdoby než věnec udělovaný za záchranu občana. Nikoli zbraně odňaté nepřátelům, ani vozy zbrocené barbarskou krví, ani jiná skvělá válečná kozist. Tohle je božská moc. Zachraňovat v celých zástupech a veřejně. Avšak pobíjet v davu a bez rozdílu, to je řádění zhoubného požáru a živelné pohromy.